Dobrý den všem, ahoj Tomáši, zdravím. Neslyšíme tě. Ahoj, ahoj, dobrý den. Tak já možná jenom ještě než začneme, bych měla otázku, kdo tady umíte s tým sama, určitě líp než já, to bude asi většina z vás. Mně se nějak povedlo přednastavit si nějaký předsálí, kde musím odklikávat každýho, kdo chce vstoupit do místnosti. Tak nevíte, jak se to dá udělat, abych to teď mohla zrušit, aby v průběhu, pokud se ještě někdo bude chtít připojit, abych to nemusela dělat manuálně, protože navíc já to mám tady puštěný na notebooku a tu hlavní organizační, ten hlavní organizátor je můj počítač na druhé straně pokoje. Kdybych tady jako nebyla asi úplně schopná to tady nějak zorganizovat. Jestli tady není někdo, kdo rozumí Teamsům a mohl mi... Já teda nevím. Určitě tady je někdo z mladé generace, studenti, kdo s tím děláte pravidelně. Mohli byste si nějak... Vážíte se do éteru a pomůžete mi to nějak... Jako... No to určitě nějak jako nastavit jde, ale já nejsem v tomhle to běhla. Takže to je hnedka dobrý úvod, bych řekla. Jako. No, ne, tak já ještě jednou odběhnu s tím, že... Já tady jenom vypnu kameru na chvilku. Jani, já myslím, že máš vyplý mikrofon, jestli s náma mluvíš. Já, tak ještě jednou. Ráda bych vás přivítala na dnešním online webináři, který se koná v rámci Global Money Week, což je celosvětový den vzdělávání o penězích a podnikavosti. Na mezinárodní úrovni organizuje jako celosvětovou iniciativu OECD. Tady u nás v Čechách je to Ministerstvo financí, které je národním koordinátorem a má k sobě dva národní organizátory, což je Your Chance, obecně prospěšná společnost, která se věnuje integraci lidí s dětským postižením a rozvoji finanční gramotnosti na školách. Nechci přerušovat, ale možná ještě, já teda špatně slyším, nevím, jak jsou na tom ostatní. Špatně slyšíte? Jako je, málo, je to hrozně málo. Potichu. Taky. Je dobře, tak já, je to lepší? Trošku jo, ale chtělo by to možná ještě. Ale nevím, co s tím teď můžu dělat. Já jsem teď měla před chvilkou vysílání a lidi byli docela... Teďko, je to lepší? No. No. Ani moc ne. Naštěstí budeš mluvit ty a já tady budu jenom jako případný moderátor, kdyby, takže já doufám, že to teďko na potřetí vyjde, teda můj úvod.
A pak už si dám slovo a tím pádem je jasný, že musíš mluvit ty celou dobu. Případně studenti, kteří se budou ptát. Tak já si to ještě ten úvod dám jednou. Takže bych vás chtěla přivítat na Global Money Week, na celosvětovém týdnu vzdělávání o penězích a rozvoj podnikavosti. Na mezinárodní úrovni celou akci organizuje OECD. Tady v Čechách je to Ministerstvo financí, které je národním koordinátorem a má v sobě dva národní organizátory, kteří zajišťují obsah a realizaci veškerých přednášek, workshopů, finální konference. A to je společnost Yorkians, která se věnuje integraci lidí s dětmi a rozvoji finanční gramotnosti. Já jsem jednou ze spoluzakladatelek a ředitelkou této společnosti. A potom je tady EFPA, jako národní organizátor, certifikační autorita pro lidi, kteří se věnují finančnímu poradenství, kde je to pohled nad etikou práce s financemi. Naším hlavním partnerem je Komerční banka, které bych velice chtěla poděkovat za dlouholetou spolupráci, protože díky ní se vlastně realizuje už několikátý ročník a letos teda jedeme hodně online, ale všechny další předešlé ročníky, které Komerční banka podporovala, byly plné přednášek, koncertů Supery a dalších akcí, které se konaly nejenom v tom týdnu, ale vlastně celoročně. Ta příprava probíhá opravdu dlouhodobě, není to tak, že bychom byli během jednoho týdne dát všechno dohromady. Takže moje poděkování za tohle. A teď už bych chtěla představit našeho hlavního hosta a speakera. Jsem ráda, že mezi nás online zavítal Tomáš Korostenský, člověk, kterýho si velice vážím, známe se docela dlouho a je to pro mě jeho životní příběh, jeho podnikatelský příběh je obrovská inspirace. Člověk, který má za sebou činnosti v několika oborech, věřím, že nám o tom řekne svý. A já bych chtěla, abyste se nebáli položit otázky. My jsme, když jsme připravovali dnešní setkání, tak jsem se s vašimi učiteli, profesory domlouvala na tom, že bude téma, měli velký zájem o téma úvěry, smlouvy, podnikání v tomhle praktickém slova smyslu. Tak jsem si říkala, no, myslím si, že s tím taky Tomáš má nějaké zkušenosti, takže i oblast úvěrové, nechci říct úvěrové politiky, ale spíš takový to, jak vůbec podnikatel může začít dělat nějaké věci, když se zrovna třeba věnuje oboru, jako je energetika, tak to asi ze svých kapsy jen tak neufinancuje. Takže i tohle to je takový to téma, který tady bylo na stole a vlastně proč jsme vybírali tohleto propojení vlastně těchto konkrétních studentů a tvoje. To je kontext, který bych tomu chtěla dát. Na úvod ještě řeknu, že Tomáš udělá krátký vstup, představí trošku svůj podnikatelský příběh, to by zřejmě své první podnikatelské aktivity, na to se moc těším, to vás určitě bude bavit až po dnešek, kdy je velmi respektováno solární energetiky a teď mají za sebou jeden velkou výzvu před sebou, ale jeden velký úspěšný tender, tak věřím, že i tohle že jsme viděli celou tu šíři. Takže ptejte se, nebojte se klást otázky. Pravidlo je, zeptat se můžete na cokoliv, Tomáš na cokoliv bude chtít, bude odpovídat, takže ten výběr je samozřejmě ta hloubka toho, kam nás bude chtít. Takže to je ze mě teď všechno a já se těším na povídání. Já děkuju za slovo a děkuju, že jsi zmínila spoustu věcí, i třeba ten tender, o kterém ty víš, ale v podstatě ještě tajnej. Tak ale mám pak třeba řeknu. Jenom nějakou maličkost, kterou třeba budeš moct.
Tak abych nepřeskočil, tak začnu od začátku. Tak byl jsem požádán, abych představil sebe, respektive svoje podnikatelské aktivity. Tak jmenuji se Tomáš Korostenský a v podstatě dnes největší podnikatelskou aktivitou je stavebnictví. Stavebnictví v několika zemích, stavebnictví orientovaný na energetiku a v podstatě dneska máme zastoupení firem v Česku, Slovensku, Rumunsku, Ukrajině, Indii a nově díky tendru i v New Yorku. Takže operujeme dneska už na třech kontinentech, takže je to docela zajímavý a baví nás to. Nicméně začnu od toho začátku, co asi tady studenti nejvíc zajímá, protože asi to já se začínám podnikat. Respektive moje úplně první podnikatelské aktivity byly na státní škole, kdy jsem spolužákům prodával bouchací kuličky, které tady v té době nebyly moc dostupné a já jsem měl možnost je mít, protože to byly moje první vydělané peníze, kdy celá škola ode mě kupovala bouchací kuličky a já jsem byl politikování. Podnikatelská, nicméně to úplně ono. Další vlastně bylo, když mi bylo 18 a jsem dostal k narozeninám taky pojetý auto Peugeota, který mi bavilo jezdit, tak se spojil s jednou firmou, která rozvážila rekordní předměty po bankách, době děkníky, hrníky, tušky a takové věci. Já jsem v podstatě spojil tu dobu můj koníček v autě s vyděláváním peněz, takže jsem v podstatě byl rád, že jsem v autě 10 denně a to jsem si samozřejmě i vyděl peníze tím, že jsem jezdil. Nicméně přitom jsem pořád studoval. Já jsem studoval do mých 30 let, takže to bylo v podstatě tím denním studiu v odborní škole a po práci toho, abych chtěl hrát fotbal, tak po práci po škole. Takže to byl nicméně. Tome, můžu jenom tě poprosit, máme nějaký špatný signál, nemohl bys někde, nevím, jestli na začátku jsme tě slyšeli dobře, to začalo trošku skákat. Jako internet nebo jo, zvuk? Teď je to lepší. Jo. Takže abych jako dopověděl tohleto, nešlo o to, že by to bylo nějaký velký podnikání, nicméně v té době asi nejdůležitějším bylo, že skutečně jako jsem to bral vážně, byl to můj koníček svým způsobem a tím, že jsem to bral vážně a nebral jsem to tak jako spousta mých spolužáků, jen tak jako to odplinknout, přijít do práce, v podstatě mít pokus jenom na to vydělat, jako dostat peníze a pak jako si je užívat, ale spíš jako to bylo v podstatě, aby skutečně ta práce byla dobře odvedená, aby skutečně to zboží se včas dostalo těm našim zákazníkům, tak v podstatě ta firma, byť mi bylo 18-19 let, tak jako ucítila, že v podstatě jako se tomu naplno věnuju a já jsem končil v mých 23 letech, kdy jsem měl pod sebou 12 lidí. 12 lidí jsem organizoval, pořád jako student denního studia a samozřejmě tomu bylo i úměrný to, kolik jsem si nakonec vydělával peněz. Jo? Takže v podstatě jsem byl na pozici vyššího vedoucího logistiky a jako musím říct, že bylo to docela zajímavé.
samozřejmě všechny studenty, kteří nás poslouchají, jak zajímají ty peníze, ale mě v tu dobu až tak ty peníze úplně nezajímalo, to bylo v podstatě jako takový přidaná hodnota k tomu, co mě bavilo v podstatě. Jo. Ale samozřejmě podnikání se točí kolem peněz a já si myslím, že bychom neměli mít takový ty úsudky, jako má spousta, takový ta česká mentalita, spousta lidí, že v podstatě, že peníze jsou špatný a peníze, že jsou něco, co by jako, co jako kazí charakter nebo něco takového. Jako to na jednu stranu ano, ale každý, řeknu, sport má nějakou svoji odměnu, nějaký svoje medaile, nějaký svoje mistrovství a takovéhle věci. A víceméně u toho podnikání, spousta lidí má podnikání ne proto, že jsou v tom peníze, ale proto, protože je to baví. A vy třeba tady Jana, ta prostě má svoje podnikání a dělá to proto, protože jí to baví. Jo? Takže berme to, že ty peníze jsou svým způsobem odměna za vlastně dobře odvedenou práci. Samozřejmě musí to jít vždycky s tím pozadím toho, že jsem nikoho nepodvedl, že jsem nikoho neokradl a že v podstatě můžu být hrdý na to, že jsem ty peníze viděl. A zpátky se vrátím k tomu příběhu, protože tyhle ty peníze se mi podařily vydělat, aniž bych jako je počítal nutně, prostě to byla součást té hry v té době, tak v podstatě čistě náhodou jsem se stal velkoobchodníkem se šperkama, kdy jsem úplně se zbláznil do toho, že bych mohl vozit šperky z Asie a prodávat je na českém trhu. Vůbec jsem tomu nerozuměl, ale prostě jenom jsem viděl to, že jako mě to bude asi bavit chvilku, což jsem záhy zjistil, že mě to vůbec nebude bavit. Nicméně udělal jsem velkou objednávku za všechny peníze, co jsem měl, těch šperků. Přišly mi dvě krabice, v té době to byl piercing. Možná mladí studenti jako budou stejně nadšený z piercingu, jako já jsem byl před 20 lety, ale když jsem pak ten piercing se snažil prodat a přišel jsem za dámama, který byli různě ve zlatnictví a ukázal jsem jim, že mám ozdobu do pupíku, oni ani nevěděli, co to je piercing, a tak jsem to ukázal, jim se to líbilo, s kamínkem, všechno krásný, nicméně pak se mě zeptali, kam se to dává, a já jsem jim řekl, že do pupíku, tak oni začali pomalu zvracet a vyhodili mě z krámu, takže to byly taky začátky zajímavý podnikání. Nicméně v té době ten piercing se začal prodávat, prostě začaly být zákaznice a já jsem v podstatě v té době skoro ovládnul český trh a byl jsem víceméně skoro výhradním dodavatel na českém trhu a tam jsem vydělal mých nějakých 24 letech můj první milion. Tím, že jsem prodával piercing. A pořád jsem studoval, pořád jsem denně chodil do školy, ale už jsem měl zkušenost s tím, že jsem se pohyboval po celé republice jako řidič. Měl jsem zkušenost, že jsem se pohyboval v podstatě s lidma, který nějakým způsobem taky podnikali. Musel jsem komunikovat se zákazníkama, už ne jako řidič, ale jako jejich dodavatel. A to samozřejmě všechno bylo velká zkušenost. A možná tady Jana, jak předestřela, tím největším podnikání je dneska energetika. A v podstatě k tomu jsem se dostal tak, že jak jsem pořád studoval, tak jsem byl vlastně na univerzitě, kde jsem měl psát diplomovou práci. A vůbec jsem nevěděl, na jaký téma to mám psát. A dostal jsem od profesora zadání práce, a už se ani se nepamatuju, jaký téma. A byla nějaká strašná teorie, říkám, mě to nebaví. A v té době jsem jel s kamarádem na lyže a to byl kamarád z Ameriky. A jen tak jsme se tam u piva bavili o tom, že jeho kamarád vyrábí solární panely. A vyrábí je
ve vězení, vyrábí je tam vězni, ona to dostává dotace a že je to dobrý. A já jsem říkal, no tak to. Nicméně řekl jsem, mám diplomovou práci, mohu bych spočítat, jaká by mohla být ekonomika tohohle toho projektu, ne výroby, ale v podstatě instalace těch solárních panelů na rodinný dům, jak by to mohlo být ekonomicky návratný. A tak jsem se tím v podstatě půl roku zabýval, když jsem scháněl, dneska to je v roce 2004, tak jsem scháněl informace o tom, jak takový panely vypadají, jak to vůbec funguje, co to vůbec fotovoltaika je a kolik vlastně svítí sluníčka a pod jakým úhlem to sluníčko svítí a jakou intenzitou a tak dál a tak dál. Zpracoval jsem, myslím, že 120-stránkový elaborát v angličtině, obhájil jsem svůj diplom MBA. Dostal jsem dvojku z angličtiny, protože jsem tam udělal soustavní chyby. Místo resources jsem psal resources, renewable resources, místo renewable resources. Nicméně po podnikatelské stránce ta práce dopadla špatně, protože to prostě nevycházelo. Návratnost takového projektu byla 50 a víc let. Takže jsem tu moji práci strčil do šuplíku, byla dobře zpracovaná, Excel, tabulka v Excelu fungovala, všechno bylo pěkný, nicméně nikdo to nechtěl investovat a bylo to k ničemu. Přišel rok 2005 a já jsem koukal doma na televizi, kdy tam bylo zasedání vlády, který tam avízoval, že přišla nová podpora pro solární energetiku. Já jsem na to koukal, říkal, to už jsem někde viděl, to už jsem někde slyšel. Vytáhl jsem ten můj Excel, zapnul jsem na počítači, místo původní hodnoty jsem tam dal novou hodnotu, kterou v podstatě vláda navrhla. A najednou to začalo vycházet dobře. Najednou to bylo návratný, řekněme, za 10 let, což v té době to byla doba, kdy v podstatě byla taková stavební krize, kdy mýmu otcovi se ve stavebnictví moc nedařilo, protože ty hlavní dodavatelé nechtěli platit, byly to samý soudy s nima. Tak v podstatě já jsem přišel s takovýmhle nápadem za otcem, že bychom mohli postavit solární elektrárnu. Jemu se to zpočátku nezdálo, nicméně snažil se se mnou obejít všemožní instituce, banky, všemožní úřady, nějaký možný investory. A připadali jsme si, když jsme s nimi jednali, jakože mluvíme o nějakým lunochodu na Marsu. Prostě nikdo tomu vůbec nerozuměl, nikdo nevěděl, co to může být. Když jsme přišli do banky, že bychom chtěli něco takového úvěr, tak nám řekli, ať přineseme potvrzení, že dalších 20 let bude svítit sluníčko. Tak jsme říkali, kdo nám takový potvrzení dá. Na jedině pambu a bohužel to jsme zastihli. Takže takovýmhle martýriem jsme se probírali další rok. Nicméně nakonec díky jedné bankéřce, která měla otevřený oči, stala se dál, zkoušela to, tak v podstatě my jsme dali úvěr, ale v mých, kolik mi bylo, 2006, to znamená, to mi bylo 27 letech, jsme postavili elektrárnu v hodnotě 300 milionů, na kterou jsme dostali úvěr, na kterou jsme minulé doplatili, elektrárna funguje, elektrárna vyrábí elektřinu, ušetřila za svoji dobu spoustu CO2. Mnozí, kteří škarohlídí, můžou říct, že jsme solární baroni. Já můžu říct, ano, proč ne, když mě tak nazývá i pan prezident. Na druhou stranu, tohle je něco, co my jsme si nevymysleli. Podporu vymyslel stát a je to úplně stejná podpora jako čehokoliv jiného.
A bohužel v České republice to narazilo na velký, takový řeknu, kampaň odporu. Bohužel ta technologie nemá ta si to nezaslouží. Možná ten odpor si zaslouží ty lidi, kteří způsobili různý, řeknu, neúplně dobrý věci v podpoře. To jsou zejména lidi z vlády a státních organizací. Rozhodně ne, ty jsou úplně podnikatelé. Nicméně další elektrárny jsme stavili do roku 2010 a v roce 2011 vlastně skončila podpora v České republice. My jsme se vydali do světa. Projeli jsme spoustu zemí, projeli jsme Slovensko, Turecko, Rusko, Kazachstán, Egypt. Byli jsme v té době taky v Americe, Kanadu, Anglii, Itálii, Španělsko. Ty možný státy jsme projeli. Ne všude byla příznivé podnebí, podnikatelské podnebí. Nicméně v té době, když to řeknu, v roce 2006, my jsme postavili 12. největší elektrárnu na světě. Dneska je asi 12. tisícátá největší, to ještě málo. Takže jenom jako chci říct to, že opravdu to byl ten začátek podnikání, kdy všichni si klepali na hlavu. Asi tak stejně, jako si klepali na hlavu spoustu jiným podnikatelům, který v podstatě přišli s něčím, řeknu, převratně objevným, nebo minimálně na našem trhu převratně objevným, protože elektrárny se stavily v té době v Německu a jak jsem to už v Americe. Ale v podstatě jako musím říct, že v té době jsme tomu dávali hodně úsilí a nakonec se to povedlo. Jak už jsem říkal, dneska jsme v několika zemích světa. V létě jsme zaměstnávali 160 zaměstnanců a řeknu, náš obrat přesahuje nějaký 2 miliardy. No. Takže a přitom pořád ještě mám velkou obchod se šperkama, pořád ještě elektrárny, pěstujeme biomasu na Ukrajině, tu aktivit máme další, provazujeme kemp a nějaké nemovitosti a takové věci. Takže co chci říct s tímhle tím je to, že opravdu je potřeba mít velký úsilí, aby se něco takového povedlo, ale samozřejmě velkou dávku štěstí. Jo? A když bych to teď trošku převedl na ty úvěry a na takovéhle věci, samozřejmě bez bank by se nám takovýhle úspěch nepovedl. Samozřejmě, že ne. Prostě banky nás musely podpořit, banky nám musely dát financování, protože prostě z mýho podnikání by... Ale to je právě ten rozdíl mezi úvěrem investičním a takovým, jako řeknu, rozumným, ale pak jsou úvěry třeba potřební, kdy lidi jdou na my máme teď trošku problém s připojením. Jo, je to lepší? Dobrý. Jo, chci tady říct, že je velký... Mět o těch úvěrech spotřebních, to jsme neslyšeli. Jo, chci říct, že je velký rozdíl mezi úvěrem investičním, kdy je to do podnikání, který má vydělávat, který má ten úvěr splácet, a je něco jiného úvěr spotřební, kdy to je možná tady studenti znají líp nebo jim to bližší, a to je prostě takový to půjčit si na mobil, půjčit si na dovolenou, půjčit si na vánoční dárek a takovýhle věci. A to já bych řekl, že to je něco, co prostě je... Ono se to líbí, samozřejmě líbí se jako koupit si dovolenou takhle na úvěr, ale to je přesně to, co vás nikdy nikam neposune, co vás nikdy nikam nahoru nevytáhne.
to je jenom chvilkový potěšení, ale pak v podstatě skončíte s tím, že pořád budete splácet nějaký úvěr a nebudete moct vlastně ty vaše peníze investovat. Takže to je něco, co jestli můžu poprosit, to jako velmi rozlište, je něco jiného podnikatelský úvěr, kdy skutečně to má vydělávat, a je něco jiného spotřební úvěr, který v podstatě je jenom v úzovkách vyhozený peněz za nějakou chvilkovou radost. No. Při našich cestách po světě jsme se setkali s spousta lidma, spousta zajímavých lidí jsou je v Indii, kteří jsou strašně otevření a musím říct, že mnoho Indů je velmi chytrých. Setkali jsme se třeba v Rumunsku s lidma, kdy to byli 60-70 letý lidi, kteří uměli perfektně anglicky. Uměli perfektně poslouchat anglicky, neuměli mluvit. Bylo to díky tomu, že poslouchali televizi bez dabingu, jenom s titulkama v původním znění v angličtině. To taky velmi doporučuju, protože prostě já jsem si sednul v Rumunsku s dědou 65 lety a ten sice moc neuměl mi odpovídat, protože prostě anglicky nikdy pořádně nemluvil s nikým, protože neměl s kým, ale přesně perfektně věděl, co já mu říkám, protože to měl poslouchání z televize. A s tímhle tím dědou v takové vesnici, v opravdu zapadlý vesnici v Rumunsku jsem se bavil a v té době byla vlastně ta krizová doba, postkrizová doba v roce 2013. A teď to tady všechno dolehlo a něco podobného vlastně teď bude po tady covidu, kdy vlastně vláda nám vláda se zadluží, že jo, bude pak vybírat o to větší daně, bude inflace. Takže něco takového můžeme za rok, za dva očekávat i u nás znovu. Ale tenkrát to byla světová krize, vlastně, která začala v Americe a byla to ten počátek byla ta realitní krize. A já jsem mu říkal, protože jsme v té době dělali s bankama, dělali jsme s těma úvěrama, honili jsme spoustu peněz. Já jsem říkal, tak co, jak to tady na vás doléhá ta krize? On říkal, jaká krize? Já říkám, no ta finanční, když přeci banky krachujou a investoři prostě šílej. On říká, tady já krizi žádnou nemám. Já mám na zahradě trávu a tu trávu žere koza. Já kozu podojím a mám mlíko. A mám tam studnu a tam mám vodu a mám tam kousek lesa, tam si naštípu dříví, z toho si zatopím, mám slepičku, tam mi dá vajíčko, to s ním, občas s ním i tu slepici. Já nemám krizi. A jo, krize, ta je, když nenaprší. Krize je, když by nevyšlo sluníčko, to je krize. Když bude sucho. Takže nebojte se toho, že něco takového přijde, jsou to v podstatě jenom takový jako velký slova v televizi, ale vy byste se měli zaopatřit tak, že v podstatě tyhle ty všechny věci, které lidi považují za krizi, tak v podstatě vás minou. Tak jako to minulo toho dědu v Rumunsku, který určitě neměl moc peněz, ale určitě byl spokojený. Takže jak se obránit proti tomu je prostě mít co nejvíc věcí, které si můžu udělat sám. Který si můžu sám ať už vyrobit nebo nějakým způsobem sehnat a nepotřebuju chodit do krámu. Nepotřebuju za to platit, DPH na výši takové věci. To znamená, že určitě je lepší, když si doma uděláte večer, když chodíte do restaurace a tak dále. Určitě je lepší, když budete mít vlastní studnu, než byste do nekonečna museli mít nutně kupovanou vodu z krámu. Určitě je lepší, abyste si vypěstovali tu řepku na zahradě, než byste museli chodit tamhle do Kauflandu a čekat, jestli je náhodou nezlevní. Takže já si myslím, že toto
mít jako svoje zásobení čímkoliv, čehokoliv, co prostě potřebuju, je prostě nejlepší proti krizi. Člověk je tak bohatý, jak je bohatý v tom svém okolí. Jo? Je úplně jedno, kolik máte mu na konci. Pokud pokud soused má stejný počet dnů, tak rozhodně bohatý. Jo? Takže jestli můžu poprosit, snažte se být co nejvíc soběstační a takovou spojitostí s tím podnikáním je ta fotovoltaika, kdy říkáme lidem, dejte si panel na střechu, vyrobte si svoji elektřinu a nečekejte, že bude za rok zase dražší elektřina, nečekejte, kolik vám naučuje stát za DPH a takovýhle věci. Takže je to v podstatě něco, co měli byste se učit být v podstatě jako co nejsamostatný, co nejvíc soběstační. Ať jste to vy jako osoba, anebo v kruhu vaší rodiny. Můžeme dát prostor otázkám? Já věřím, že tady nějaké otázky určitě teďko z toho tvýho povídání vyplynule. Doufám, že mě slyšíš teda. A jo. Já bych teďko otevřela diskuzi, protože příběh je inspirativní. Ale určitě jsou otázky k nějakým detailům nebo k nějakým principům nebo něco takového. Tak já musím říct, že teda včera jsme měli úplně smršť otázek, že opravdu studenti se nebáli. Já vím, že je vždycky nejtěžší být ten první, jo? To je jako určitě jo. Ale věřím, že tady jsou odvážlivci, kteří budou přesně. Jenom poprosím, pokud možno, odkryjte si kameru, řekněte aspoň přesný jméno, ať víme, s kým mluvíme a do toho. Nebudou otázky, já nějaký mám, takže ale vidím tady Tomáš, že se hlásí, máme tady... Já bych když tak měl, jestli můžu, Tomáš, rozkošný. Já bych se chtěl zeptat, čím jste, jakoby, jaký principy jste používal a co jste vlastně, čím jste si plnil jako vlastní mysl, že určitě jste neseděl u televize a neposlouchal jako zprávy. Principy? Tak jeden z nejdůležitějších principů od samého počátku bylo nesnažit se někoho okrást. Nesnažit se okrást mýho šéfa, nesnažit se okrást mýho společníka, nesnažit se okrást mýho zákazníka. To je asi v podnikání, si myslím, jeden z důležitých věcí, protože dřív nebo později to velmi rychle vyplyne na povrch a v podstatě všechno, co bylo prvotně výhodou, se stane velkou nevýhodou. Takže to je asi ten nejzákladnější princip. Jinak jako nikdy jsem od začátku nepřemýšlel o tom, jestli plním nějaký životní cíl nebo prostě nějaký environmentální prostě skutek nebo něco takového. Takhle jsem nikdy nepřemýšlel. Prostě bavilo mě to, dělal jsem to a to bylo všecko. Jaká dobrá rada do života. Děkuju. Dobrá rada. Nesnažit se nikoho okrást. Můžete být dobrým obchodníkem, můžete lidi prostě v úvozovkách obchodně natáhnout, ale rozhodně nesnažte se okrást. To se vám nikdy nevyplatí. Možná chvilkově, ale dlouhodobě určitě ne. Někdo další? Já jestli se můžu zeptat, jestli má teď současná situace koronavirová nějaký výrazný vliv na to vaše podnikání? No já bych řekl, že docela velký, protože, jak jsem říkal, jsme na třech kontinentech, v několika zemích a ve chvíli, kdy jako nemůžeme cestovat, tak to je docela špatný. Když si vemete, já mám nějakých 20 zaměstnanců v Indii, já už jsem tam rok nebyl. Jo. Měli jsme v létě na Ukrajině asi 80 zaměstnanců,
V podstatě mohli jsme tam tak jednou za 4 roku jako přijet, tak na týden. Jako jo. Máme zaměstnance v Rumunsku, máme zaměstnance v Maďarsku. Prostě v Maďarsku já jsem taky rok nebyl. V Rumunsku jsem nebyl 3 roky dokonce. Jo. Takže vliv to má velký a samozřejmě velký díky tady moderní technologii, kterou i dneska teď používáme, tak v podstatě já se s těma lidma dokážu bavit a dokážu s nima fungovat. Ale zase, jak jsem říkal před chvilkou, je velký lákadlo pro ty lidi, kteří v podstatě jsou takhle v zahraničí, já na ně nemůžu je kontrolovat, těžko se mi to hlídá, tak je velký lákadlo pro ně právě se mě snažit okrást. Stalo se mi to, ty lidi u nás skončili, ty lidi sice možná chvilkově byli na tom líp, ale rozhodně dlouhodobě ne, ale ty, co zůstali, tak o to víc povýšili a jsou to stabilní lidi, kteří v podstatě dnes s nima počítáme tak, že jsou to v podstatě na úrovni dneska už jako ty hlavní manažeři na úrovni společníků a samozřejmě ten jejich profit z toho našeho jako spolupodnikání je mnohem větší, než že mi tamhle v úvozovkách sebrali pár korun jako někde, nebo mě ošidili o něco. Jo, takže zase jako ano, má to velký vliv, je to těžký, když si srovnáte, že standardní firma má na svém dvoře zaměstnance s autama, se strojema a ten majitel je to schopný obejít během půl hodiny prostě všechno, tak já na to potřebuji půl roku, abych to oblítnul a stejně se mi to pořádně nepovede. Jo. Takže má to velký vliv, nicméně je to, řeknu, zkontrolovat mýho zaměstnance vedle v kanceláři anebo na druhé straně zeměkoule je v podstatě dneska díky moderní technologii vlastně prakticky stejný. Jo. Takže já bych řekl, koronavirus, nebo tady tak, ne virus, ale ta koronavirusová krize nám dala velký potenciál v tom využít moderní technologii, využít ty IT služby, využít prostě spravování vůbec celého procesu v řízení firmy na dálku, zautomatizovat to. Když bych vám před dvouma rokama řekl, že si uděláme takovýhle conference call, tak půlka lidí by řekla, já to ani neumím zapnout, já tam nepůjdu a já... Jo, ne, že by jako nechtěli si mluvit, ale prostě na něco se mluví, že to ne. Dneska to prostě jde. A úplně stejně je to v té firmě. Prostě dřív bylo problém, aby v úvozovkách poslali mail nebo si zaktivovali WhatsApp. Dneska prostě už je to prostě naprosto běžný. Takže tohle je něco, co nám rozhodně ten koronavirus dal. A to je používání online věcí. Teď s váma hovořím z domova, nemusím sedět v kanceláři, v podstatě a ta kvalita toho našeho rozhovoru je úplně stejná. Jo? A je to 14 dní, co jsem byl v Chorvatsku a úplně stejně jsem se takhle bavil s mýma zaměstnancema, ale byl jsem na pláži. Jo? Takže to je velký plus, že nám dala, že ten koronavirus nám dal tuhle tu flexibilitu, v podstatě být kdekoliv, užívat si život, ale současně pracovat vlastně bez jakéhokoliv omezení. Pro další. Já bych měla otázku. Ty říkal, že jsi podnikal s tátou v začátku. Jaký to je podnikat vlastně v rodinné firmě? Plete se to dohromady, jakoby museli jste se naučit oddělovat práci, soukromí, jak tohle to funguje? A jako kdy přišel ten moment, kdy třeba táta tě bral už jako společníka, jako parťáka, nebo jo, tyhle ty úskalí rodinné firmy, to si myslím, že jako prožívá asi. Je to to nejhorší a to nejlepší, co se vám může stát. Jo, je to opravdu mix obojího, protože rozdělit se to prostě nedá a
neznám rodinnou firmu, kde by to prostě dokázali rozdělit, kdyby řekli, od 8 od rána do 4 do odpoledne se bavíme o firmě a od 4 se budeme bavit o dětech. No. Prostě tak to není. Jsou tam emoce rodinní, jsou tam emoce podnikatelský, ty emoce tam mnohem víc jako vystřelí, protože prostě to vždycky kombinace. Neslyšíme tě? Na druhou stranu je to takový, řeknu, když už mám s někým podnikat, abych se mohl na něj spolehnout, tak by to většinou měl být ten někdo z rodiny. Respektive to, že právě mě někdo podvede v podnikání, tak bych to u toho rodinného příslušníka čekal nejmín. Respektive u toho otce nebo někoho takového. Ale stát se to samozřejmě může a člověk jako musí si nastavit nějaký pravidla, které se taky nastavují velmi špatně. Když si představíte, že 20-letý kluk se snaží nastavit pravidla otcovi, tak to úplně taky nejde. Takže zažil jsem si jako krušní chvilky, byly tam velký scény, velký dohady, nicméně prostě věci postupovaly dál. Dneska už teda skoro bych řekl, naštěstí spolu nepodnikáme, protože otec už je v důchodu, ale podnikám s bratrem v podstatě celou dobu, takže je to velmi podobný. Říkám, je tam výhoda toho, že si to můžete rozdělit a v podstatě aspoň nějak částečně se můžete spolehnout, že to funguje na té druhé straně, ale neznamená to, že to vždycky tak musí být. Jo. Prostě musí si to nějakým způsobem jako sednout a rozhodně bych jako nenutil někoho, kdo nechce podnikat se svýma příbuznýma, aby ho do toho nenutil, protože prostě oddělit se to nedá. A když se rozhádáte doma, tak se budete hádat i v té firmě a naopak. Jo. Prostě musí si to sednout a musí tam mít nějaký vzájemný benefit. Takže nicméně na podnikání jeden je málo a dva jsou moc, takže to tak prostě. Mezi náma je určitě teď někdo, kdo uvažuje. Jsou to tady všechno středoškoláci, takže určitě někdo uvažuje o tom, že by jednoho dne vystartoval. Kdyby si měl dát nějaké doporučení, něco, co by měl, neměl, čeho by se měl vyvarovat, co by měl dělat, čem by měl možná na začátku přemýšlet? No, tak. Já bych řekl takhle, nevím teď, jaký je věkový jako kolik pod posluchačům, kolik je let, jaký jas. Minus 15 až 18. 15 až 18, tak to určitě na podnikání ještě není. Já sám ve svých 18 sice jsem začal podnikat, jak už jsem říkal, jako řidič v podstatě, ale skoro bych to ani nedoporučil v dnešní době. Spíš bych se držel toho, co říkal Jan Amos Komenský, a to je, po škole se má cestovat. Jo? Se má jet do světa. Takže dodělejte školu takovou, kterou vás nějakým způsobem baví, a vyražte do světa. Buďte tam rok, buďte tam dva roky, načerpejte tam zkušenosti, bude to tvrdý, budete mít nádobí, nebo budete dělat plavčíka, nebo budete, já nevím, tam někde dělat párek v rohlíku, ale je to prostě něco, co vám dá ohromnou školu. Naučí vás to život, naučí vás to jako se o sebe postarat, naučí vás to možná cizí jazyk, naučí vás to, jak to vypadá jinde, nejenom tady v podstatě té malé České republice. Tím nechci říct, abyste se stěhovali pryč, ale prostě poznat ten svět. Takže já bych řekl, od 18, od 20 let do 25 máte dostatek času na to poznávat svět, poznávat, co mě baví, poznávat, kde by třeba mohla být nějaká podnikatelská příležitost, ale rozhodně
jako teď hned se rychle nutně vrhnout do něčeho. Pokud to opravdu není něco, co vás chytlo a bez čeho nemůžete žít, tak opravdu doporučuji, projeďte si ten svět, protože vrátíte se, budete mít nějaké zkušenosti, přece jenom běží i ten život jako takovej, budete chtít mít partnera, budete chtít mít děti, to už samozřejmě to cestování pak jako s dětma takhle už úplně nejde. A v té době už přichází to podnikání, kdy zase musíte být uvázaný u té firmy. Takže teď doporučuji, nemyslete na podnikání, myslete na to, jak si teď užít život a naučit se, pořád se učit. Nejenom ve škole, ale i v životě a třeba v tom zahraničí. Jana nám zmizela, tak... Můžu se zeptat z hlediska krátkodobých investic. Do čeho byste teď investoval? Když by mi bylo tak jako vám, tak bych investoval do vzdělání. A teď třeba já se třeba teď s tím tady potýkám, my třeba scháníme člověka na marketing. Marketing, na online marketing, to znamená, to je takový ten Facebook, Twitter, ani pořádně všechno nevím, jak se to jmenuje, LinkedIn, jo, samozřejmě na Google a tak. Investujte do různých kurzů, jak se to dělá, investujte do různých vzdělávacích těch příležitostí, jak se to má udělat, protože tady, když strávíte čas, tady, když se to naučíte, tak vždycky můžete takhle přesně, jako se teď bavíme online, tamhle někde z pláže na Bali, dělat tu práci úplně stejně dobře, jako kdybyste seděli v Kolíně v nějakém bytě. Jo? Takže nainvestujte do vzdělání. Doporučil bych takový ty opravdu věci, které se dají dělat přes internet. Speciálně třeba tady ten marketing nebo prostě různý věci, různý databáze, věci, které se dají dělat přes internet. To je ohromná výhoda té budoucí volnosti. Že v podstatě opravdu nemusíte sedět zapikolovaný někde, kde prostě v zimě je zima, v létě prší a jen co všecko, ale můžete sedět kdekoliv na světě. Jo? Třeba na tom Bali za poloviční peníze, než sedíte tady třeba v tom Kolíně. Takže opravdu vzdělání na úrovni těch online věcí. To je nejlepší investice podle mě v tuhle chvíli. Prostor na poslední otázku, nám se nachyluje čas, budeme muset za chvilku končit. Myslím, že povídání uteklo rychle. Takže já bych určitě dala prostor. A pokud nebude otázka, tak já bych měla možná teďko úkol a doufám, že aspoň někdo se teda zapojí, a to je podtrhnout jednu, dvě myšlenky z toho, co si z Tomášova povídání nesete pro sebe. To je pro vás takový to, jako ten impuls, o kterém budete dál přemýšlet, co budete... Nechci hodnocení typu líbilo se mi povídání, nelíbilo. Tomáš tady nebyl proto, aby vás jenom dobře pobavil, ale spíš, aby vás svým životem inspiroval. A teď bych ráda dala právě tahleta reflexi prostor, tak doufám, že se odvážíte někdo tohleto závěrečné. My tomu říkáme kolečko, protože když to děláme v běžných kurzech, tak je to vždycky opravdu věta na každého, ale tak dneska to bude jenom tak, kdo dostane odvahu něco říct. Máš se nám přihlásil do vysílání? No tak mě z toho hlavně jako líbilo, že mě to jako inspirovalo. Hrozně se mi líbila ta myšlenka, jakože nikoho jako nemám podvádět, jako ať už zákazníky, nebo tak nemám z nich jako tahat peníze. To bylo jako zajímavý. Hrozně se mi jako líbí ta myšlenka, protože podle mě hrozně podnikatelů, který jako se tohle snaží udělat a
potom prostě se to na ně jako navalí. Tak to mi přišlo super, hlavně ten váš příběh, že jako vy jste prodával ty piercingy jako mladej a prostě jako je to úplně úžasný, jakože že prostě, jak jste říkal i s tím cestováním, že prostě ty lidi si přivezou ty myšlenky z toho zahraničí, dovezou sem do Česka něco, co tady jakoby není a na tom se to vlastně dá postavit, tak to mi přišlo úplně jako skvělý, že každý na světě myslí jakoby jinak. Já takhle, jak různě cestuju, tak mě třeba teď strašně se líbí Indie, kdy v podstatě ty naše, řeknu, evropský příběhy je možný tam prostě rozvinout, protože tam spousta věcí nefunguje a mohlo by. Naopak v Indii je spousta věcí, které fungují po indicku a tady by se daly použít. Jo. Opravdu je to tak rozdílná kultura, že když člověk to takhle vidí z obou stran, tak si říká, to je příležitost na obou stranách neskutečná. Jo. Takže opravdu není kam spěchat s tím podnikáním. To, že začnete v 18 podnikat, neznamená, že to bude úspěšný a že budete z toho šťastný. Najděte si něco, těch podnikatelských příležitostí je milion. Najděte si jednu, která vás prostě bude bavit. A ne prostě, mě v té době by bavilo řízení, dneska už bych to nechtěl dělat. Jo? Takže dělejte to, co vás bude bavit a možná v té době ani, až vy budete mít řidičáky, tak možná ani to řízení nebude důležitý, protože už prostě ta pošta bude fungovat úplně jinak, ale bude zajímavý prostě, což v té mý době úplně nebylo, nebo respektive jsem to necítil, ale jak jsem říkal, tady ty vlastně podnikání v těch IT službách a teď nemyslím jenom programování, ale i tohle třeba ten, jak říkám, třeba ten marketing nebo cokoliv jiného. Tak prostě to je to, že ta krása toho, že sedím na Bali na pláži, mám otevřený počítač a v podstatě vydělávám český peníze. To je krásná. Jo? Super. Moc děkuju. Takže pane barone, my se s váma loučíme. Děkuju za to, že jsi na nás udělal čas. Děkuju všem, kdo se zapojili do diskuze. Ať už aktivně nebo jenom, takže tiše poslouchali. Věřím, že jste si dneska odnesli nějakou inspiraci pro sebe. Pokud byste se chtěli podělit třeba zpětně o nějakou, můžete poslat malý info na jana@jurčins.cz. Já určitě Tomášovi e-mail. A tím se, že se uslyšíme, doufám, že už příště naživo, v rámci dalšího ročníku Global Money Week. My tady určitě u toho budeme, takže těšíme se už teď na rok 2022. A kdo budete maturovat letos, tak hodně štěstí. To mě o něco těší, asi než to měli ročníky před vámi. Ale zase jako na výzvách člověk roste. Tak děkuju a mějte se krásně. Tak závěrem. Investujte sami do sebe, do svého vzdělání, do svého spokojeného života a to podnikání přijde samo. Děkujeme moc. Díky. Děkujeme, ty se naschle. Děkuji, naschlenou. A ať se daří v budoucnu. Díky. Děkujeme, naschle. Naschledanou. Moc krát děkuju, nashledanou.